Dobrý den, mé jméno je Gabriela Premusová a ráda bych vám pověděla dneska něco o typu postavy Trojúhelník na špičce a dnešní díl se zaměříme na kabáty. Trojúhelník na špičce to znamená žena, která má útlé bočky, žádný zadeček, spíše úzké hubené nožičky, ale za to partie horní je oproti té spodní dominantní, to znamená ramena jsou široká, záda jsou široká. A mnoho z těchto žen má někdy problém s tím, že nechce ukazovat ramena, že se za tu postavu třeba i stydí. A já si myslím, že tato postava patří mezi nádherné a výborně obléknutelné postavy právě v oblasti kabátu. Kdo se nestydí a kdo se nebojí ukázat tu postavu opravdu naplno, tak zvolí tento kabát, protože on je sice dvouřadý, ale jestli jste si všimli, je mírně do asymetrie. A to znamená, že ta definice ramen tam je, ale spodní partie je spíše užší. Takže vlastně, když k tomu zvolíte a potom džíny nebo například úzké kožené kalhoty, tak tento střih z vás vykrouží ženu, která bude vypadat o několik kilo lehčí, protože vlastně tím, že je vyštíhlený, tak vám nahoře nebude přidávat objem, jako například ty oversize modely. Velmi rafinovaný střih, ale říkám, zdefinuje ramena, půjde prostě ta ženská energie, ta žena. Nemáme příliš v lásce naše ramena a prostě je chceme trošičku schovat. Pak pro vás bude výbornou volbou tento střih, kde máme jednořadý kabátek, jenom mírnější, jemnější ty klopy a vlastně Včko. Včko vám obecně sluší, protože tuto mohutnou partii trošičku přeci jenom zjemní a vyštíhlí. Ve spodní partii je kabátek spíše hubenější, užší, přesto je propracovaný tak, aby definoval postavu a celou postavu lehce vykroužil. Modelem je model, který mám na sobě já a to je pro ženy, které by chtěly vytvořit iluzi přesýpacích hodin. To znamená, nahoře vyplníme zádama a vlastně ramenama poprsím tu horní partii, necháme vyniknout pas a z lehínka se rozšiřující, ale opravdu prosím jenom z lehínka, ten kabát ve spodní partii, nám vykrouží tu iluzi, že tam nějaké ty boky jsou. Takže pokud chcete vykroužit jinou postavu, než máte, tak toto je výborná volba. Co není příliš šťastnou volbou, tak jsou různé límce a kapuce na horní partii. No, milé ženy, vy už máte definovaná ramena a když si ještě budete přidávat různé kapuce a mohutné záležitosti nahoru na ramena, akorát z vás bude žena, která ty ramena bude mít dvojnásobné. Spíše opravdu volte fazony, které jsou tové, které otvírají tuto partii a ne zbytečně přidávají v této partii v oblasti ramen, které právě chceme trošičku upozadit. Já věřím, že tyto informace vám byly ku prospěchu a svůj kabátek si nyní vyberete s hravostí, anebo si trošku upravíte ten, co máte doma, například výraznější šálou, kterou právě dáte na středovou partii toho kabátu, ale nebudete si tu šálu vázat právě přes ta ramena, aby vám zmohutněla tato partie. Mějte se velmi krásně a já se budu těšit zase příště.